Dámy a pánové, vítejte zpět u naší asasinský Odyssey. Právě teď se nacházím ve městě Megara, což je hlavní město Megaridy. Každopádně mám tu pro vás pár poznatků. Od minulého dílu se totiž hodně změnilo. Jelikož já jsem hrál sám za kamerou a bylo to hlavně proto, že jsem chtěl vyzkoušet tu taktiku, jak to mám vlastně v budoucnu dělat. Jak můžete sami vidět, tady je mapa Megaridy. V minulém díle jsme spolu začínali přesně na tady té pláži, a já jsem se tak nějak postupně probojoval přes celý ten poloostrov až k hlavnímu městu. Vyřešil jsem samozřejmě taky všechny vedlejší úkoly, co tady v té lokaci byly. To znamená vývězky, lidi, který jsem potkal a potřebovali pomoc, a nebo ty vedlejšáky, které už tu byly předpřipravený. Otázka, proč jsem to všechno dělal, je v podstatě celkem jednoduchá. Chtěl jsem zjistit, jestli až budeme cestovat do nových oblastí, nových lokací po celý té mapě, mám nejdřív jít předtím, než začnu dělat hlavní úkoly a vymítit si tak nějak tu cestu od těch nepřátel, aby jsem to měl jednodušší. Já bych byl totiž nerad, aby se ukázalo to, že já jsem splnil vedlejší úkoly, všechny jsem tam pobyl a my tam budeme třeba například, já nevím, s nějakou hlavní postavou plnit ten hlavní úkol a po zemi se budou válet mrtvoly. To by bylo takový docela dost, jak to říct, prostě by to zkazilo celkový dojem z té hry. A to já rozhodně nechci. Takže můj závěr je takový, že pokud to samozřejmě půjde, hra mi to dovolí, nebudu potřebovat vyšší level, tak ty vedlejší úkoly budu odsouvat na pozdějiš a budu se primárně snažit plnit ty hlavní úkoly, i kdyby okolo mělo být 1000 nepřátel. Co se týče levelů, schopností a popřípadě inventáře, tak teď momentálně mám 11. level. Co jsme spolu naposledy hráli, mám za to, že jsem měl 9. takže mi to trochu poskočilo. Do inventáře mi taky samozřejmě něco přibylo. Co vím, tak jsem tady jen získal nějaký nový věci. Mně osobně se teď ale stejně momentálně hraje dobře s tady těma věcma, co mám na sobě, takže já to nějakým způsobem nebudu dál řešit. Když tak bychom si v příštím díle udělali nějaký prodej, nákup nových věcí, já bych chtěl získat nějaký ty spartianské věci, pokud samozřejmě budou vypadat dobře, aspoň jako třeba tadyhle ten hrudní plát, ten vypadá hodně dobře, tak pokud tam bude něco podobného a bude to mít nápis spartianský, tak to rozhodně koupíme. Ostatně prachy na to máme. Stejně tak se mi podařilo nabrat i nějaký suroviny a není jich zrovna málo. Hlavně toho dřeva. Adrestie, ta se fakt předvedla. Samotný rozdělení schopností jsem si sváně nechal až na nahrávání. Právě teď mám totiž k dispozici 2 dovednostní body. A já si asi určitě budu chtít vylepšit to Leonidasovo kopí. Ale to nebylo tohlensto, to bylo tohlensto. Ano, stínový zabiják, asasinské obračovací poškození. A chtěl bych se dát na vší úroveň, takže to sem rozhodně hodíme. A potom, co jsem koukal, že bychom si vylepšili ten legendární kop, to by asi šlo, to se mi líbí, i když momentíček, já musím pokračovat dál v příběhu, takže já to vylepšit nemůžu. No jo, do čeho si to dáme? Odhalení se mi moc vylepšovat nechce, zmizení taky ne, to je takový jenom jakože, to využívám, když potřebuju, což moc často jako nebejvá. Ten štít v podstatě funguje tak, jak funguje, není potřeba ho vylepšovat. A 6. smysl, ten bych asi neřešil. No nic, já se to zatím nechám promyslet, asi si to možná nechám na straně. Kdyby šlo třeba do tuhýho, tak si mu býčí výpad. No a poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, tak to byla stránka se žoldákama. Protože těch nám tady přibylo na můj vkus až moc. 4 noví žoldáci z jednoho města. Ty vole. Jinak, co jsem si tak nějak vydedukoval, tak žoldáci tady fungují v podstatě něco jako fízlové. My jsme to samozřejmě měli asi v nějakém 3. díle, mám za to vysvětlený. Bylo tam psáno, že pokud budeš páchat zločiny, tak logicky po tobě půjdou. Co už tam ale nebylo napsáno, je to, že to v podstatě funguje jako v GTAčku. Nevím, jestli to tady teďkon bude. Ne, tak to tady není. Vpravo dole, když něco provedete, máte bar. Ten se vám samozřejmě bude plnit podle závažnosti prohřešku. Když, já třeba nevím, civilistu přetáhnete mečem po zádech, bar se naplní o 1 bod, v GTAčku byste dostali 1 hvězdičku. Když potopíte civilní loď, dostanete 2 body. A tak dále, samozřejmě ty přestupky se sčítají. Já jsem například byl tadyhle dole v tom chrámu a naivně jsem se ho pokusil vykrást. No a načapal mě přitom samozřejmě samotný žoldák. Takže hnedka bum, 4 body, 4 hvězdičky, no a já jsem měl co dělat, aby jsem zdrhnul. Takže opravdu rozmyslete si, jaký přestupek udělat, jaký ne. Jelikož všechno má svoji odezvu, jak přijmou, tak potom někdy dál nepřijmou. Samotní žoldáci si myslím, že se nacházejí v každém městě. A v každém městě
jich bude několik, protože teďkon jsme přejeli a jsme skoro na začátku té hry právě do Megaridy a už tady hlenc máme na jednom místě 1, 2, 3, 4, a teda pardon, 3 a tady hlenc je čtvrtý, který vy jste neviděli. Čtvrtý žoldák, který tady ten už vypadá docela na straně. Každý samozřejmě má svoje schopnosti, to jste mohli vidět v minulém díle, pokud jste to neviděli, určitě se na ně podívejte, dávám odkaz do popisku nahoru. No a v podstatě to je to, co jsem chtěl říct, to, co jsem chtěl upozornit, aby jsme se trošku orientovali, aby jsme věděli, kde teď momentálně jsme. Jinak to město je úchvatný, fakt hustý. Ze spoda je ten druh těch obyvatel, těch lidí, kteří tam chodí, fakt neskutečný. Ale až tady odsaď ze zhora to má to svoje správný asasinský kouzlo. OK. Hlavní úkol teď momentálně každopádně máme to, že jsme měli sejmout toho hlavního vůdce těch Atéňanů v tady tom městě, který tomu tady velí. To já jsem nějakým způsobem vykombil sám, protože on se mi připlet do cesty, když jsem tam samozřejmě plnil ten vedlejší úkol, jako na schvál, protože on to zrovna byl ten jeden z těch, který platí těch žoldáků. A samozřejmě prostě jsem osumlal, připlet se do cesty. Tím to máme tak nějak vyčištěný, já se teď vracím zpátky k tomu svýmu nevlastnímu bráchovi, aby jsme mu o tom podali zprávu, no a mohli jsme nějakým způsobem dál rozjet ten příběh, já se jenom podívám, kde je frajer. Jo, tady Lenz, konečný výpad. Tak, že sledovat, máme to. Jinak jsem taky zjistil docela dost zajímavou věc. Je to taková změna oproti Black Flag, kdy vlastně vy, když jste použili rychlé cestování na jiný ostrov, tak Kafka, po případě Morrigan, se tam automaticky spavnuli za váma. A vy jste tak tu svoji loď měli k dispozici pokaždý. V tomto díle je to ale jinak. Já jsem se byl zpět podívat ještě na Kefalonii, jelikož jsem tam nechal jeden vedlejší úkol, chtěl jsem to mít kompletní. No a samozřejmě jsem tam byl lodí. A potom jsem se naspátek vracel do Megaridy rychlým cestováním. No a ta loď mi tam zůstala. Takže je to takový nezvyk, protože pokaždý to všechno šlo s váma. A teď si budete muset zvyknout, že to tak není. OK, kde je Stentor? Kde je náš spartianský bratříček? Stentor by tu měl být. Tady Lenz je. I hear good things from my commander's mercenary. What news do you have? The Athenian commander is dead. Megaris is ready to fall. Good. The wolf has ordered the attack. I'm glad you're here to join us in our march to glory. Okay, budem to rád na čest. I'm proud to fight by your side. Yes, you have earned your place. We will win the day for Sparta and the wolf. Come, we must reach the forward camp. I am ready. Follow me. We must prepare for the battle ahead. So, tell me about the wolf. He is a great man. He will lead Sparta to victory against the... No. What is he like as a man? As a father? He used to be admired. Strong, caring in his way, but sometimes I... Yes? Nothing, just... He gets this faraway look in his eyes. And I sense a sadness there. He is Sparta's general. But he is also made of flesh and blood. Life cannot be lived without some regrets. OK, tak je vidět, že prostě, jak jsem předpokládal, tadyhle se ten příběh dál bude rozvíjet, protože Nikolajovi, vlkovi spartianskýmu, se samozřejmě asi zřejmě stejská po svých dětech a lituje toho, co udělal, i když byl donucený řádem a musel prostě to udělat. Jenom tak by the way, co mě vždycky sralo na Assassinovi, nebo po případě na heru od Ubisoftu, je to, jak když s někým máte po boku a ten frajer za váma neběží, ale pouze jde pomalou chůzí, tak jak vy pořád musíte připínat chůzi a ten sprint, abyste s ním udrželi krok. A pozor, tady už se plánuje taktika. Are you ready to crush the Athenians?
Takže máme tu něco novýho. Dobývací bitvy. Jakmile začne být síla národa nízká, zpřístupní se dobývací bitva. Jak Athény, tak Sparta ti za odměnu v dobývacích bitvách dají speciální vybavení. Obrana národa je snazší, ale skýtá menší odměny. Útok na národ je těžší, ale odměny jsou vyšší. OK? Doufám, že jste připraveni na pořádnou řežbu. I'm ready for war. OK. Tak jo, rychlost, obratnost, agilita, to je přesně to, co my máme, Cassandro, takže teď to jdem ukázat. Každopádně, takhle jsem si představoval vždycky válku. Válku mezi dvouma největšíma říšema Řecka, ty vole. Vždycky jsem si takhle představoval jako totální chaos, ty vole, to je přesně to, co je tady. Totální chaos. No nic, já tadyhle asi budu muset začít teda, jako jsem to doteďka nedělal, zamykat ty nepřátele, protože je mi 100% jasný, že pokud je zamykat nebudu, tak budu dostávat na prdel a předpokládám, že já mám sundat tadyhle ty hlavní eliťáky, což by dávalo tak nějak smysl, jelikož nikdo jiný to neudělá, že jo? Takže tak. OK, jeden dole. Mám tu někoho dalšího? Jasný, ty jdeš po mně, to jsem pochopil, ale ty si dej pohov. No nic, ty vole, tebe jsem nasral úplně zbytečně. Musím si dávat bacha taky, dokud boucháte, protože samozřejmě, co byste udělali, kdyby vás někdo fláknul mečem po hlavě zezadu? Půjdete po něm, že jo, samozřejmě, logicky. To je ono, a taky ten špekun tady po mně jde celou dobu teďkon. Celou dobu tady po mně jde. Super. Máme druhý, jo. Nevím, proč se raduje teda ten modrej, ale v pohodě, nechám ho u toho samozřejmě, nebudu mu do toho kecat. Vyřeším tady ty pěšáky. Děkuju. Ty krávo, ty jsou docela dost odhodlaný, co se týče tady těch bitek. Vemte si, že já mám level 11 a oni mají ty vole 9 a docela jako bez problémů si mě tady dávají. Co se toho týče. Tak, tadyhle máme ještě, kámo, nech mě napukuje do píči, ty vole. Už mi to docela začínáš srát, ty vole. Máme tady ještě nějakého toho eliťáka někde. Ty vole, tady někde musí být. Tady někde, jo, tamhle je eliťák, je to jasný. Tady máme toho špekouna, já mu hnedka vemu ten štít, aby nám to lépe šlo, že? No a hnedka se taky proletí prostě. Jak jinak? Wow. Ty vole, teďkon jsem byl, wow! Teďkon jsem byl dobrý, ale potom to samozřejmě zase přišlo, no, přišlo to. Co se dá dělat? Zamknu si tě, OK? A kazal do dry, ty vole. Ne. Já vím, kdo to je. Tohle, to dámy a pánové, je samotný Hikaros vychytralý. A co si budeme povídat. Toho tu hledá hodně Spartanů. Hodně Spartanů ho tady hledá a taky je to prostě znát, takže my si budeme muset dávat bacha jako prase. Jako hrozně moc velkýho bacha, protože tady ten člověk je dokonce i ve vedlejšákách. Je tak oblíbený u Spartanů, že si po něm bez problému dokážou pojmenovat svoje hnusní manželky, takže by bylo dobrý, aby jsme ho sejmuli a samozřejmě budeme mít potom úctu a respekt od spartanských lidí, vole, kurva, ale tady to nemůžu dělat takhle, podívejte se na to, ty krásy, jak mi dává. Musíme do něj fakt tvrdě. Já si teď úplně nejsem jistý, jestli tady len to jsem schopný dát, protože tady to vypadá dost bídně. Jo, nehledě na to, že tady na mě útočí samozřejmě vole 250 tisíc dalších šmejdů prostě, který se s tím neserou a já bych potřeboval trošku nabrat taky ten život, který teda... Přesně jak jsem čekal. Tadyhle to bude hodně těžký, si myslím. A je na čase trošku zvážit asi úpravu nastavení. Ne nastavení jakože obtížnosti, ale hlavně co se týče vybavení a tak dále, takže... Doufám, že nepůjdu rovnou do bitvy. Jo, super. Takže, momentíček. Já si tady jenom nastavím tu schopnost. Bíčka si tam dáme, ano. Dáme si tam bíčka. Dáme si ho na C, teda na Č. Jako Č. A tak dále.
Ne. No a tady ten si nechám, nebudu si tam brát žádný palcát nebo něco takového. Dám si určitě lepší luk, který můžeme používat. Dám si prostě to nejlepší, co tady mám, já to řeknu jednoduše. Nedá se nic dělat, okolnosti to prostě vyžadujou, tadyhle z toho, level 10, ukáž. Pak se podíváme samozřejmě na to, co jsem si tam všechno dal, až bude čas. Pak to budem nějakým způsobem řešit, teďkom to řešit rozhodně nebudu. Kolik mám šípů? Já mám 0 šípů, aha, tak to se tím vysvětluje. No, uděláme si maximum muziky. Ok, jdem na to. Tak jako Sandra, jak jsem říkal předtím, jo, rychlost, vytříbenost, hybitost, agilita, to je prostě naše. To je prostě naše, teď máme lepší vybavení, takže hnedka se do toho pustíme pěkně od podlahy. A nebo od zdi, jak chceš. Každopádně jdeme na to, dva už po nás jdou, nalákáme si je tady někde, kde bude ten eliťák, tadyhle si trošku místo, tak pojď. No, to už je trošku lepší, veď? Nový vybavení a podívej se, jak to ubírá hnedka životy. No. A zkusíme ten bíčí výpad hrobnou, asi ne, co? Nice. To bude ono, eliťáka máme tady, tak se do toho hned opřem, ty krávo. Jde tady po mně nějaký specialista. Vypadá rozhodně jako specialista. Tak, tobě vemu ty vole ten štít, aby jsme to měli jednodušší. Ale což o to, tadyhle to jsme dali i takovým nějakým způsobem v pohodičce předtím, že jo? Horší bude ten Hikaros, si myslím, protože ten bude fakt ostrej. Aha, super. Super. Ten po nás půjde jak slepice po flusu. Tak pojď ty špekoune. Máme tu eliťáka někde, tamhle si vzadu. Jdem po něm. Štít dolů, samozřejmě. Hnedka dáme bíčí výpad. A, což se asi nepovedlo, nebo já nevím, vole kam skočila. Nice, to bychom měli. Ty ostatní vojáci, když po vás jdou, tak to docela dost hodně stěžujou, ono se to nezdá, ale ten počet vás nakonec udolá. No, teď momentálně přichází na řadu tady ten zasraný šmejd Hikaros. OK, jdeme po tobě, kámo. Hnedka od začátku. Uvidíme, kdo je tady vychytralej. Do píči, ty vole. Tady to mi fakt vyjebává, tady to. Fakt mi to vyjebává. Úplně nejvíc. Jak si musím zamykat ty vole, ty protivníky, protože Cassandra prostě vole není schopná si uvědomit, že má prostě sejmu toho nejdůležitějšího. Je to hrozný pro ní problém si to uvědomit. Pojďme, bíčí výpad, zkusíme. Nice. Je na zemi, pojďme do něj, dokud můžem, díky moc. Proleď se, kámo. Musíme pokolně skákat, ty vole. No a ty vole, Hikaros asi půjde brzo k zemi. Já nevím teďko, jestli se tomu útoku každopádně vyhnul. Já jsem se vyhnul teďko naštěstí docela dost dobře na můj vkus. Ne, vůbec, kámo. Vůbec na mě nelítej s tím tvým trapným mečíčkem, ty vole. Tak.
Ty musíš dolů. Au, uhneme. Ty vole, skoro je dole, teďkon se musím fakt soustředit. Wow. Pojďme, bíčí výpad. Nice, má poslední procenta života a je dole. Je dole, dámy a pánové. Každopádně teďkon úplně nevím, co teďkon bude následovat, protože podívejte se na to, jako za stolik moc životu nemáme. Oni ale, jako co se týče našich týmů, tak ty za stolik životu taky moc nemají, takže... Tady to bude prostě pokračovat do té doby, dokud my to nevyřešíme. Tamhle máme ještě jednou eliťáka. To se pokusím sejmout, až dořeším tady toho. Nice. Tak. Vypneme zaměřování a jdem na toho eliťáka. Valíme na něj. Nice, to bychom měli. Dej sem ten štít. Bíčí výpad do toho. Okej. To už jde dobře, teď už to jde dobře, žádnej Hikaros tady není, takže se už můžeme konečně soustředit samozřejmě na naše nepřátelský šmejdy, trošku je tady víceméně, můžeme trošku přivotrávit, jo? Co by ne, to se dá. Je prej ze mě alchymista, jenom tak mimochodem. A pozor, dámy a pánové, tady lens je úprk, ty krásy takových mrtvol, to si děláte prdel. Vítězství! Frakce Sparta úspěšně porazila frakci Atény. Megaris nyní bude na straně frakce Sparty. Odměny 3700, Páďo. Parádička, XPčky ke mně. No a jaký ten obsidian, co tady valence máme? To vypadá nějakou úplně maximální sekeru. Každopádně, bitevní skutky máme dokončený. Hikaros vytrvalý je po smrti. Zabili jsme 16 vojáků a 3 kapitány. Bombička. No a teď jsem zvědavej. Co bude dál? The wolf requests the presence of the mercenary. We shall be up to him in a moment. With respect, he wishes to see the mercenary alone. What? I said the commander wishes. I heard what you said. I just don't understand why. Those were his orders, sir. Very well. It appears I have other matters to attend to. Okay, Stentore, to víš, no? Bojový umění Kassandry se mu prostě líbí víc, ty vole. No, každopádně získali jsme přilbu aténského šampiona. Super. No, jdem za spartským vlkem, nenecháme ho samozřejmě čekat. Jo. Díky. Nenechám ho čekat samozřejmě, já si užiju tady len tu uličku slávy. Je to parádička. Ha, okej. Okay. Ty vole, ten si ale umí vybrat místo. Jenom aby to nebylo to místo, ze kterého... ...nás předtím schodil. No, tak jsem zhrav. Jestli tam bude na výběr, jestli se mu máme přiznat, kdo jsme, tak teda úplně přesně nevím, co mám udělat. Protože za stolik... ...mu věřit nemůžu. So you are the champion who won us today. Tell me your name, hero, so that I may greet you as a true warrior. Here, Pater. It's been a long time. Impossible. I saw you fall. I didn't fall. You fucking threw me to my death. I did what was required of me as a Spartan. I've made my peace with that. You need to as well. You were my father. You were supposed to protect me. You were reckless. You forced my hand. I was protecting my brother because you wouldn't. The Oracle decreed
but Alexios had to die. Her word is absolute. You know that. You can't cower behind your sense of duty anymore. Enough! I can't change the past, Xander. I will live and die a Spartan. There's a large reward for the mercenary that can collect the wolf's head. Is that why you're here? No. No. Nevím úplně přesně, co mám dát. To jako kurva fuck nevím tady len teďkon. Ale chci to rozvinout dál, takže přišel jsem si pro odpovědi. Nechci zabít svýho fotra, ať jakýkoliv. Musel se tím řídit s spartskýma zákonama a orákulem, nebo jak tomu říká. A takže, jak říkám, přišel jsem si pro odpovědi. Though you deserve death, there is no honor in vengeance. You must face the ghosts of your past, Pater, and that is a fate worse than death. I have failed in my duty. I failed to protect you, to protect both of you. I loved you and your brother. As if you were truly my own. But you are never mine. What do you mean? That is a question you should ask your mother. Wait. Find your mother. Find her? Wherever Mirini is, she knows far more than I do. Where will you go? To find my honor. Beware the snakes in the grass, Cassandra. I need to get out of here. I should head back to Varnavas. Okay. Já si myslím, že jsem se rozhodl tuto věc správně. Nicméně, trochu moc informací na mě. Takže si to pojďme dát trošku dohromady. Cassandra zjistila, že Nikolaj není její pravý otec, což jí očividně hodně překvapilo. A já osobně si myslím, že z toho, co vyplývá o té pokrevní linii asasínů, kterou jsme tady měli už od nepaměti, je náš otec právě Leonidas, který padnul v bitvě u Thermopyl. A Nikolaj mu možná dal ještě předtím slib, že se o jeho rodinu, kdyby se něco stalo, postará. Zatím tady to všechno jsou ale jenom moje spekulace. Co je pro tuto chvíli důležitější, je ale to, že naše matka Mirinae by měla být stále ještě naživu a hlavně by měla mít odpovědi na naše otázky. Blbý na tom, že samotný Nikolaj neví, kde je, a my to samozřejmě nevíme taky, takže ji budeme muset najít. Jako tohle bude ještě hodně zajímavý. Pěkně se nám to komplikuje. Jinak, dámy a pánové, tohle je pro dnešní díl všechno, více nám sem už nevejde. Díky, že jste se dívali až do konce. A pokud se vám i toto video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě mi tam napište nějaký komentář, jak jste se v tady tu situaci rozhodli vy, jestli jste Nikolaje popravili a nebo ne. Jestli z vás ještě někdo nemá odběr vpravo nahoře, klikněte na tlačítko odebírat a nezapomeňte samozřejmě si zapnout i upozornění, abyste nepřišli o další díl tady s naší krásnou Cassandrou. Budu se na vás těšit zase příště. Zatím zdar!